Jo, asi jo. Pozor, přátelé, popadněte své partnery a pevně je chyťte. Je to závěrečný tanec večera. Plavu smutně v kruzích, ve svých myšlenkách. Na tebe jen myslím a o své sny mám strach. Tak blízko vždycky byl. Ušle má pravdu. Chce to koktejl. Musím si jít hned dát koktejl. Chci, abys mě poslouchal a abys rozuměl. Jenom s tebou toužím být a s tebou žít. No, ten dnešní večer dopad dost katastrofálně, co? Jo, to teda dopadl. Myslela jsem, že vše bude dokonalé. Měl to být ten nejdokonalejší večer, vždyť je to ples. A nejhorší na tom je, že jsem si ani nezatančila. Jestli to má být ten největší večer v životě, tak nedovolím, abys na něj vzpomínala takhle. Nemůžeš odsud odejít bez tance. A proto tě teď žádám o tanec já. A co? Vážně? No, pokud nechceš, tak na to zapomeň. Omlouvám se, já vím, je to hloupost, mimo ně. Ne, ne, vůbec ne. Abych řekla pravdu, zatančím si s tebou. Moc ráda. No, tak trochu nevím, co mám dělat. Plavem spolu v kruzích, v pevném obětí. Zapomeňme na bontón a dlouhá souvětí. Jen šťastná hvězda má, zná naši budoucnost. Prý už dlouho přála si, ať najdem k sobě most. Vždyť jenom s tebou to můžím mít, jen po něm dál. Poslyš, Bí, už hrozně dlouhou dobu si přeju ti něco říct. Šš, Oskare, děkuji ti za tanec a za úžasný večer. Tohle je ten nejlepší ples ze všech.